Kapitán Tom Ondrušek bude hodnotit utkání s Norskem. Tome, to by se povedlo zaznamenat gól a připsat si i asistenci, tak jak jsi spokojený se svým osobním výkonem? Bylo to lepší než ty první dva zápasy. Já jsem rád, že jsem to utkání odehrál celý, protože pro mě to je důležitý. Takže jsem rád, že jsem skóroval, ale já se snažím, aby ten tým byl v pohodě a spoluhráči byli v pohodě. A dneska jsem asi měl víckrát zakončovat, než hledat ještě spoluhráče do prázdné brány. To asi nějak asi vyhodnotím a jsou, samozřejmě v tom playoff je potřeba dát góly a ne ještě hledat spoluhráče asi v těchto situacích. Nakonec jste skončili v základní skupině druzí, postupujete přímo do čtvrtfinále, tak jak by se zhodnotil ty první tři zápasy na tomto turnaji? My respektujeme všechny soupeře, ale ten první zápas byl hrozně takový rozehřívací zápas v zvláštní aréně na poměry mistrovství světa. A ty druhý dva zápasy, nebo ty nám ukázali asi, na čem musíme pracovat. Je to hra v útočním pásmu, kde mně přijde, že ty souboje zatím jsou z naší strany slabý, ta 1-1. A druhá věc je kontrolovat ten zápas, v tom jsme zatím velmi slabí, oproti tomu, jak jsme byli schopni ty zápasy kontrolovat na FTčku, tak teď jsme v tomhle mizerní a musíme se hodně zlepšit. Právě v závěru zápasu se vám Norové dokázali dotáhnout na skóre. Jak moc důležité bylo? Byly ty poslední minuty? Tak je potřeba říct, že během toho zápasu Norové neproměnili, řekl bych, 3-4 vyložené šance, kde by se ten zápas asi vyvíjel trochu jinak, ale naopak si myslím, že ten konec zápasu jsme měli nějakým způsobem pod kontrolou výsledkově, ale herně moc ne, takže samozřejmě ano, hráli v šesti, což je vždycky na téhle úrovni nebezpečný, vlastně z toho dali gól, ale paradoxně dneska jsme víc měli pod kontrolou ten výsledek, než bych řekl tu předvedenou hru. Teď vás čeká den volná po té čtvrtfinále, tak co bude důležité během toho jednoho dne bez florbalu? Tak dneska už si asi odpočneme, užijeme si to vítězství, protože je potřeba si toho vážit, je to mistrovství světa a porazili jsme silného soupeře. Ale zítra se musíme začít připravovat na čtvrtfinále, já nevím teda upřímně s kým hrajeme, ale je to celkem jedno, je potřeba se soustředit na náš výkon. A mám strach, že s tímhle bychom ve čtvrtfinále neuspěli, protože nás tam čeká určitě silný soupeř a my musíme prostě, je to mistrovství světa, nás to třeba nikdy nebude bavit, ale my prostě ten zápas musíme mít v rukách a teď to tak nebylo.